Rybáři, čau rybářky, jasně, hele, je to opět tady, vyrážím na další výpravu, ale tentokrát ta výprava bude o kousíček jiná. Jedeme s kolegou a s týmem CT20 Kožer na naše první letošní závody, Big Carp Cup Kamenice 2024. No, hele, máme 11 hodin, já už mám všechno napakováno, všechno zbaleno. Jedu ještě do krámu nakoupit, ať mám všechno čerstvé. Jo, budem grilovat a nějaký jídlo tam samozřejmě bude, co se týká prostě na závodech. Ale něco dokoupit, něco do volátka, nějaký dobroty. No a vy prostřednictvím této kamery budete u toho, ale vyrážíme, jedeme, ať to všechno stíháme. Držte palce, ať na konci tohohle videa vám ukážeme nějaký pěkný pohár, ale záleží to tam prostě o losu, jo. Je to tam o losu. No a toť vše pro tenhle okamžik. Jedu, držte palce. Dvacko žér a za tým Dvacko žér, Petr a Pavel. Pojďte s náma. Centrum dění, jo, hele. Takže pecka, přijíždíme do centru dění. No a uvidíme, jak uspějem. Ve 3 hodiny je losování lovného místa a budeme makat. Držte palce. Asi to první. Ale je to tady. Máme všechno spálené. Tak nám to vůbec. A vylosovat jedničku, pojď. Tak kluci. Máš největší šance si vylosovat to rákosí. Jo, jak skvěl. A teď jo. A 10. 9. Dobrý, pláž. Rana. Pláž, vole. Máte tam i karavan? Tak vole. Karavan? Kde jsem čap Máňu? Se 14 dnama. Ale tak se hlásí, máme polosování, ale viděli jste, vylosovali jsme si lovné místo číslo 9, kde tady kolega 14 dní zpátky vytáhl nejtěžší rybu tyhle vody, takže nějaké informace máme, je to dobré místo, dá se z tohohle místa vytěžit hodně, no a uvidíme, jak to bude, ale my jdeme stavět zázemí a za chvilku to všechno vypukne. Hele. Takže flek super a jdeme makat, jdeme to postavit. Zase se vám hlásím, lovné místo číslo 9, už jsme zabydlení, můj bivák, ale z pomp, židlička, nakrmení, další bivák, no jo, tamhle, už to tam Borec dává dokupy. No a hele, já vám to přepnu, 3, 2, 1. Jo, koukejte, už to mám tady nahozený. Jo, já mám to tamhle pod strom. Jo, podběrák, kolega vidličky, ten to bude dávat tamhle. Jo, tamhle nahoře věci na vážení, auta, tam už se jedou nějaký speciality. A jak říkám, takhle bývaky, sousední tým. No, vybrali jsme si konec revíru. Takže máme tady on takovou nudli, ale ty ryby se tady chytají pěkně. Jo, takže uvidíme. Hned po startu, jo? Teď to začalo. Zdoláváme první rybu. Ale vypadá to na toho blbečka, je se teda, ale tenhle člověk prostě, ten sem vždycky přijede a hned ho musí ťuknout, jo?
Tak doufám, že bude píchnutej. Bude píchlej a doufám, že už dá pokoj po zbytek závodu. Jo, takže já se vám přihlásím, až ho případně zdolá, jo? Tak co? První ryba. Super, vole. Hned ten debil. Hned deseter, vole, hoši. Tak já se zase ozvu, až to bude o kousek blíž, no. Čau. Hlásím se, hele, závody, Bika, Cup Kamenice, hele. No, bohužel, zatím jsme bez ryby, ale teď to teprve před pár hodinkama začalo. Byli jsme dokrmit na večer, dali jsme tam nový kuličky, povedlo se nám trefit místa, co jsme chtěli, co jsme krmili, takže paráda. No a držte palce, ať to pípne prostě na večer, v noci, ať už konečně uděláme první bodovanou rybu. Protože jeden tým tady, hele, ten už má dvě ryby, jinak prostě zatím nic. Udělali jsme to jesetera, ale hele, ve videu není, protože měl to blbě píchnutý, musel jsem jít do broďáků, do vody, vyháčkovat, přece jenom jeseter, hele, 21 kilo. Takže za vocas, jo, bylo to jak to, zdolávačka za vocas, když jsem ho chytnul, takže nebyl čas natáčet, no a hele, od té doby ryby se ukazují a to je všechno. No ale držte palce, já se vám ještě přihlásím. Určitě dneska budeme grilovat, ne? Co? Budeme grilovat. Takže se uvidíme od grilu, od ryby, ale povíme si víc. Tvůj, pokračujte ve sledování dál a třeba to bude, hele, buď to bude s rybou, anebo to bude s masem od grilu. Jo, takže koukejte dál, lidi. Tak hoši, hele, jak jsem řekl, buď se uvidíme s rybou, anebo s grilem. Takže hele, grilujeme, ryby mlčí, nedělá to nic. Jo, takže grilujeme, tam kolega, hele, sluníčko zapadá, nádherný počasí, hele. Jo. On to teda nejde vidět. Jo, tamhle máme bivaky. Kolegu. To je Vacko, že je hele, otoč se, jo, sledu. Uj, je to tam. No a takhle tady grillujeme a čekáme na rybu, he. Já se zase přihlásím a doufám, že to bude, že tohle budeme mít snězeno, zbaštěno a v podložce budeme mít rybu, he. Jo. Dáme si vědět. Darec, hele, hlásím se, masičko máme spapáno, o rybičku jsme nezavadili. A přejeme dobrou noc. Ne, hele, držte palce, tam se vám to v noci, večer rozjede. A zatím jsme bez kontaktu s rybou, hele. Na šestce už mají tři ryby bodovaný. Šestka jede, hele. Místo, které jsme odsuzovali, tak už má tři ryby. Jo, mají tam nějakou osmičku, čtyřku a trojku a mura. Ale to se může všechno změnit, hele. Jedna ryba, je to takže držte palce, hele, jdeme makat, uvidíme se buď u záběru nebo ráno, ale doufám, že to bude u záběru už. Ale hoši, první lepší bodovaná ryba. Má nějakých 13, si myslím, no. To má víc, vole. To má 14,5, 13,5. Pecka, hele. Jo, něco takového, no. To bude lepán. Kolik? Tak? 1,13, 1,15. 15, jen?
trošku. 13,58. Hoši, 13,58. Nejtěžší ryba zatím v závodu. Tam ty měli 12,90. Sorry. Kámo, jo. Však jde o hovno. Jo, jenom, furt jenom pustíme. Pecka, pecka, hele, jdeme opustit. Zdaré celé, pěknou rybu, 13,58, jste viděli. Držte palce, ať se nám podaří další takováhle ryba nějaká. No a hele, my jdeme makat na rybě. Pecka. Super, super. Oh yeah. A vydrž kruh. No dobré, jako by to už můžu žít. No. Čávo, to šíli třetího. To je mi karta v plně. Super. Čau. Čau kamarádi, hele. Zase se hlásím. Krásnou rybu, 12,70 jste viděli. Jo, je to teda zásluha kolegy. Mě jedna ryba spadla, jinak jsem bez kontaktů, ale je to týmová spolupráce, jo. Musíme to tak brát. A tady balíme stejky. Tady kolega z týmu. No a držte palce, máme to položené zpátky na místech, ale čelovky, všechno připraveny. No a jak to říkám, buď se uvidíme ráno, nebo při záběru, ale tady by se to mohlo hrozit, co? Ne, ale buď se uvidíme ráno, nebo při záběru, doufám, že se uvidíme v noci s kamerou. A bude to pěkná ryba, jo. Chybí nám půl kila, takže uvidíme, hele. Uvidíme, musíme zamakat, ještě zabojovat. Končí to až zítra na večer. Tak držte palce, ty vole, to dotáhneme do finiše, který chcete všichni vidět a my taky. Jo, pecka, pecka, pecka. Rybáři, hlásím se. Máme tady neděli. Dneska máme konec závodu. Ale až 16. hodinou to odbije. Před chvilkou mě zbudil záběr. Ale hele, háček ostrej. Změnil jsem háček, všechno. V noci mi spadly dvě ryby. Teď ráno mi spadla třetí. Hele, masakr, potřebujeme jednu rybu. Potřebujeme přepsat tu nejmenší. Hele, je to mazec. Je to boj, je to peklo, hoši. Co si budem, ty vole, ztratit tři ryby za noc a teď ráno. To je masakr, hele. Každopádně mají to tam zpátky, držte palce. Tu rybu přepíšem a dovezeme domů nějakou placku. Jo. No. Jdeme pokračovat. Makáme na rybě. Dobré ránko. Zdár. Hele. Takhle my makáme na rybě. Jo. Podívej. Jo.
kolega už smutný. Já víc. Tam spadly mi 4 ryby, ty vole. Takže nový montáže, všechno znova. No, mají to tam. Mají to tam. Držte palce, ty vole. Potřebujeme ze sedmičky udělat 12 nebo 10. Ono jako by stačí o půl kila, jo? Zvednout vole, tu sedmičku. Ale pro klid v duši a v trenkách jsme potřebovali tak 12, aby jsme to trošičku pojistili. Jo. No. Takže takhle my tady makáme. Jo. Hele. Vacku žer, pojď, 7 hodin do konce závodu. Pojď. Jo. S kolegy se chystá nepřežvíkavec. Jo. Ten si tady kouše nechty, vole, úplně trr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 
pokračujeme dál. Tak jo. Máme tady předání ceny za včerejší nejtěžší rybu dne. Tady má cenu věnoval tým Venatus Autus. Aby jsme tady klukům rád bych poblahopřál. Vši dotruju. Dík. Dík. No ale že ho hitnu, vole, mě pleskne 20krát. Hoši, je to tam. Yes. Pecka. Dík, kámo, dáš tam to? Čím to z něj toče, jo? Přesně vím, co to je za kuličky. No, puštění. A tu tlamu zastříkám, dáme z něj trošku šmoulu. Děkuji ti. Jo. Pošli babičku, vole, ještě. Čekal jsem na tebe, jo. Pas. Kamarád. Krásný. Že tam. Šál, šál. Yes! Yes! Modrý pes. Zarec, ale pro osasmůlu zemnul tu 12. Sice už potřebujeme přepsat ryby 12, 70 a vejš. Ale hele, moje první ryba, pecka, který mi spadly, a zrovna amur, jo, má jako 8 kg, víc ne, ale pojďte se na něho mrknout. Tohle má tak 8, ale hele, amur, pecka, a jdeme opustit. Ještě chytáme, jo, lidi. Ale za 3 hodinky je po závodech. Jo, tady jsme měli
bivaky, už je máme zbourany, auta, jo. Pomalu to balíme, kam 3 hodiny do konce závodu, ale ještě se nám to může rozjet, anebo taky jiným týmům. No a může to všechno ještě dopadnout úplně jinak, jo. Ještě 3 hodiny zbývají. A říkám, tamhle, hele, podívej, pašák, tam, tadam, tam, ta, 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 ta. Jo, takže ale týmová nálada je pozitivní. Jo, viděli jste rybu, ty vole, taky jsem se dočkal. Sice byla prdplatná, ale hele, hovno chytnej jsem, jo. A týmová spolupráce je základ úspěchu, jo. Takže tak, ale jo, budeme pokračovat a třeba ještě uvidíte nějakou rachejtli nakonec. No, my máme vyhlášení první ryby na 15 kilo, což zase kluci vyhráli. Mě kluci gratuluju. Tak ty máš cedulku, ty máš dodle. Já jsem zvyklý na ty cedulky držet tohle závod. Takže jo. Gratulat. Díky. Díkovat. Ať se radí. Jasný. Tacka. Fotky si uděláš? Jo, ještě jsem na fotku. PKV, to je vole. Já nemusím vozit, to vlastně. Tak jo, ještě to máš prvnichat. Mě to sakra nemusí vozit. To máš ty tři. Poši, takže máme po závodech. Věci zbalený, Pavel už taky dobaluje, ještě tam má vidličky a už mám všechno zbaleno. No a teďka se přesuneme na hlavní stanoviště, kde vypukne vyhlášení výsledků. Přesně ve Voňostroji, vole. Ne, hele, za nás jsme se umístili na super místě, jako celkový tým, 20 kožer. No a pojďte, šup, jdeme, utíkáme, nahážeme věci do auta a frčíme hele na vyhlášení. Teď máme už po závodech. Pécka. Já jsem tě udal. Proč to, jelej? Dobrý, takhle to je dobrý. Tady máme vyhlášení výsledků. Tady bych rád poděkoval všem sponzorům. A dopředu, hlavně všichni nebudete, uděláme ještě společnou fotku, jo? Aby máme nějakou památku, no. To bychom mohli začít, takže na 11. místě CD Gauners. Jo. Pojď, no, prosím. Pojď si to tady pozbírat. To nevadí. Ale kupu jdem na řadu, vole. Za ty půlce, vole. Jste tam ani neházeli tohle, a desátém místě. První to desítka. Hovno chytí si chodu. Něco? Ne.
Jste na sedmém místě se umístil Flicker Fishing. Teď nebudeš vědět, na co chytat. To máš věci, víš? A to ještě zůstane to tady den. Řekni, na Vánoce jsem dostal svůj prud, víš? Potom, když tak doma, jo? Doma tě s ním vyfotím, když tak. Prý. To táta ještě je vám jehlu, ten by aspoň tu jehlu chtěl. Prý, můžu to nic nechytlý. Jste byli kde? Jsme byli tady na Úspěšce. Na pátý místě Katrovici. Ale že jak to šelo, tak je to úplně přestalo. Já jsem to měl v tom dělíku, a pak jsem to měl i když tady, v tom prvním dělíku metra. A jsem to měl, já jsem s všechno v tom dřehama. A večer. Tady si to kůvozený, z Igriga. Tak dívej, čiče, nevádá. No a my jenom dokonatné, že bychom všechny ryby si myslím. A my ještě vypadli moc. A jsem měl 11 hodin poslech, jsem přepsal půl kila a pak dneska ráno, nevím, kolik to bylo, 7.15 nebo 7 něco. Tak jsem ještě jakoby celý kilo zvedl. Na čtvrté místě CT Víkend. To by mohlo, ještě se pak budeme fotit, víš? Já tam to všechno nebudu vám použít. Určitě, jo. Já to vezmu. Zajímavé třetí místo, Vinátus Autus. Jaký to říká? My? No. Ne, to ne. Jedno tam bude. Já jsem tam nechci. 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 Já jsem tam nechci.
A to jsme kuličky. No to už je malé. Ten má to kapé čojky. A to je ten druhý. Já to mám. Začíná, počkej. Tak, chvilka klidu, napínavé to uděláme, kdo pak nás byl? Nějaký youtuberi prý. Na první místě. CTR Vaskožer. Tady to říká. Taky mají kusíček, kusí na to. Nejtěžší ryba závodu, opět CT Vaskožer, 15.02, si gratuluju.